Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. V tomto receptu si společně připravíme tresku vařenou na páře se středomořskou zeleninou a šafránovou omáčkou. Začneme tím, že si připravíme základ na omáčku. Tady do rendlíku dám bílý vinný ocet, bílé víno, šalotku a jako další přidáme šafrán. Šafrán je nejdražší koření na světě a je velice typické intenzivní barvou a intenzivní chutí. Proto se ho také používá tak málo, takže ho není potřeba hodně, jak říkám, i když je tak drahý. Dáváme ho například do takovéto omáčky a je potřeba ho dát na začátku, aby se ta barva i chuť dobře vyvařila. Jinak se šafrán samozřejmě používá například na obarvení těstovin a nebo na obarvení a dochucení risotta. Necháme svařit na půlku. Mezitím, co se nám základ sváří, tak si připravíme rybu. Já tady mám krásné filety tresky, které okořením osolím ještě z druhé strany, zakápnu olivovým olejem a takto připravené ryby vložím tady do toho parního nástavce a vařím v páře takových 8 minut. Vždycky záleží na tloušťce té ryby a samozřejmě celkově velikosti porce. Ryba se mi vaří, omáčka svařuje, připravím si zeleninu, respektive přílohu. Do rozehřátého rendlíku dám olivový olej, následně česnek na plátky, nechám krátce osmahnout, k česneku přidám cuketu, osolím, opepřím, můžeme klidně přidat trošku chili a necháme krátce restovat. V cuketě přidáme předvařené brambory na kostičky a nakrájená šery rajčátka. Lístky bazalky krátce prohodíme a přílohu máme hotovou. Základ na ováčku máme svařený, stáhneme na minimum a vmícháme studené čerstvé máslo. Jedná se v podstatě o klasickou omáčku beurre blanc, neboli bílé máslo. Nicméně já jsem přidal šafrán, takže to bude šafránové beurre blanc. Šalotku tam krásně můžeme nechat, ta nám pokrm nádherně dochutí, no a šafrán samozřejmě také. A protože čas uplynul a rybu už mám také hotovou, můžeme servírovat. Omáčku ještě lehce dosolím a jdeme na to. Přílohu umístím do hlubokého talíře. Nahoru přijde vařená treska. Opatrně na páru. Já musím říct, že ryby vařené na páře mám velice rád. A treska je na to super vhodná, protože je krásně jemná a nízkotučná. Takže ji tolik nevysušíme. A teď samozřejmě naše šafránová omáčka. A protože máme středomorskou zeleninu jako přílohu, tak dáme ještě lístek bazalky. Já vám moc děkuju za pozornost, budu rád, když tady ten recept vyzkoušíte a dejte nám vědět, jak jste si pochutnali. Naschledanou.